Lamborghini. A už je další zvuky, koukej. Martínek pokraje na velkých závodech a už nám tady další závod dělá. Oranžový je teď Martínek, že jo? To je černý, víš to? To má problémy s kolem. A tak. Lamborghini Cup, koukám. Auta povinni musí zajít do dek. Právě nám začalo pršet a na kvalifikaci volnou se chystá kategorii GT1. Dráha nám hodně zmoklá, takže všichni dávají mokré pneumatiky. A jenom slyšíme zvuk pneumatických kladiv. Pardon, pneumatických
klíčů a ladí se motory. Trať je otevřená a GT jedničky vyjíždí na trať. Hodinu čtvrt bude trvat trénink. A už nám startují první motory. To je? Paráda, co? Závodáci velicí. Tak to je dobrý, pozor, zacpat uši, jak někdo pojede. Teďka auta jedou do depa, víš, budou přesouvat kolečka, gumy a tak. No, jsou v depu teďka.